jsem si pro vás sladkou snídaní, a to celozrnné mysli s jogurtem, ovocem a oříšky. A aby byla snídaně plnohodnotná, tak je zapotřebí, aby obsahovala jak všechny tři živiny, tak i nějaké vitamíny a vlákniny. A jedna z prvních živin, tak to jsou určitě sacharidy, což nám tady splňuje mysli. Je to forma sypaného mysli, takže určitě zdravá varianta. U toho mysli si hlídejte, ať obsahuje maximálně 15% tuku, to znamená 15 gramů na 100 gramů výrobku, což tohle mysli je úplně ideální varianta. Dále doplníme druhou živinu, což je bílkovina, a to máme v podobě bílého jogurtu. Zase u toho jogurtu dobré hlídat ideálně nějaké tuky, což by mělo být kolem nějakých 2 až 4%. I když redukujete váhu, nebojte se tam nějaký ten tuk určitě mít v tom jogurtu. Tak, vitamíny ty si doplníme v podobě ovoce, mandarinka, super věc. A poslední živina, tuky, máme tady připravené mandle, přírodní variantu, zase oříšky nebo semínka, můžete zvolit jakoukoliv verzi. Jo. A tu vlákninu, tu nám tady určitě splní to celozrnné mysli.